Dobrý den, ráda bych vás seznámila s výběrem bestsellerů z našich overallů značky Reima. Reima je spolehlivým partnerem pro vaše dítě a pro vaše batole, co se oblékání týče, protože Reima už se zabývá outdoorovým oblékáním pro děti více než 75 let a je to finská značka, to znamená severská, a tam s počasím zimním mají velké zkušenosti. Já bych vám ráda řekla o těchto overalech několik základních věcí a potom třeba ukázala některé vychytávky, které každý má. V každém případě se jedná o membránové overaly, to znamená membrána nepropustí vodu dovnitř, ale je prodyšná, čili propustí ten pod dítěte, pokud se dítě hodně hýbe a je hodně aktivní, propustí ven. Zároveň je samozřejmě větru odolná. Co je výhodou těchto overalů, je snadná údržba, snadné čištění, protože všechny ty overaly jsou opatřeny vodě a špíně odolnou úpravou, která je, podotýkám, čistě na přírodní bázi, je bez obsahu fluorokarbonů, což obvykle bývá u takových overalů zvykem. Ráda bych upozornila také na to, že tato vodě a špíně odolná úprava se perfektně hodí do sušičky. Nemusíte se bát po vyprání celý overall dát do sušičky. Naopak tato vodě a špíně odolná úprava se tím jaksi zase znovu zataví a obnoví svoji činnost. Vychytávku, kterou bych vám chtěla teď ukázat, jsou reflexní prvky, které jsou ze všech stran tohoto overallu. Ze předu, ze stran, na rukávech, na zadní části. Takže dítě je perfektně vidět i za snížené viditelnosti. Další bezvadnou věcí jsou tyto poutka, která vlastně, když dáme pod botu dítěte, tak se nám nohavice nevyhrnuje. Bezvadná věc je také... jsou tyto vlastně odolnější části na kolenou, protože děti v tomto věku dost často lezou po kolenou různě, nebo zadní část je taky velice odolná. Co bych ještě chtěla ukázat třeba na příkladu tohoto overallu, když to není vidět, ale je to cítit, je tady vyteplená zadní část, v podstatě odsaď až zhruba podsaď, protože děti v tomto věku, kromě toho, že lezou, také hodně často sedí. Takže nám vlastně neprochladnou, neprostydnou a rozhodně nepromoknou. Poslední takovou šikovnou věcí je kapuce, která je ve všech případech vždycky odnímatelná na patent. To znamená, kdyby se dítě někdy zachytilo o větev, tak se nic nestane, kapuce se jednoduše utrhne. Některé overaly mají i vlastně takovou to kožešinu, která je umělá, která se dá za třeba silnějšího větru takto odepnout. Dá se vlastně kolem hlavičky dítěte, kolem obličeje a vytváří tam takové mikroklima. To vlastně známe od eskimáků a vlastně není to vlastně jenom designová záležitost, ale je to opravdu funkční záležitost. Když se oteplí, můžeme vlastně celou tu kožešinku taky odepnout, je to na zip, takže je to vlastně věc, kterou můžeme použít i za hodně silných mrazů, ale v podstatě i když už se trošičku oteplí. Takže určitě je od značky Reima na výběr spoustu možností, které jsou pro vaše dítě ideální.